dědovi. Jako podzimní svíce řadí se topoly podélných cest. Mlha v dálce postává. Množství krátkých poutí, žádná ta pravá, ani žlutým stromřadím. Satsang 8.35. Reznou mé listy, pukají trnité plody, nádražním kaštanům nad ránem pod nechty speření zalézá přijíždí vlak. Po schůdcích vstupuji do přímého spojení se svým stáním v rovinách. Na tratích začíná difuze podzim. Tátory. Jako bobulky břišťálů sypu se podzimem drobně a červeně krezavé ostřice syrovým vůním tlení. Odkdy je pod kapli, kterou jsem spínala oblouky hladu, z věží se chýlila, stín tvoje románské základy, kam chodí hlídat táhlý zpěv, velryb a kamen.